Já jsem kouřil hodně, já jsem... Zpočátku jsem kouřil velice rozumně, protože jsem kradl tatínkový cigarety, takže toho jsem za tolik nemohl. To bylo, než jsem fasoval, tak na začátku té války, tak jsem mu vždycky v jednu, rozlepil jsem krabičku a vytáhl jsem jednu cigaretu a uměli medep, až lepilo jsme ho neměli. Jsem to zalepil prostě a bratranci dělali něco podobného. Když jsme byli děti, tak jsme taky, tak vždycky šlohli dědečkovi něco. Jednou dokonce to mělo následky, přijel z Wiener Neustadtu náš strýc Schumacher a kouřil takovýhle doutníky, takže to působilo nás i projímavě. To vypadalo, že už nikdy nepřestaneme. No a tatínek pak na to přišel, že mu chybí cigareta, tak jako to řekl, tak já jsem už pak nemohl brát svou cigaretu, ale všecky jsem mu krátil o centimetr. Tak to víte, to je strašně namáhajím, než si vyrobíte cigaretu, tak jako to o zdraví vůbec nešlo. Pak jsem začal kouřit, všichni kolem mě kouřili, takže já jsem vůbec neuvažoval o tom, že jako to je něco škodlivého nebo něco. Tak automaticky jsem to vzal. Bylo v tom trošku frajerství, musím uznat, že. A dopracoval jsem se k asi 80 cigaretám denně. Kouřil jsem americké cigarety v domnění, že jsou zdravější. Pak jsem dokonce četl v nějakým časopise, kdy byly testované cigarety, že z novozelandského tabáku jsou vyráběny atiky a ten nemá tolik při tom zkapalnění toho dechtu a takových věcí. Čili já, jak víte, já jsem opravdu šel směrem k nejzdravější cigaretě, ale zvyšoval jsem to množství. Takže já jsem jednoho dne šel s Kostelkou na nějaký rentgen, ještě tam, myslím, byl ťapák při filmování a oni měli nějaký potíže, tak jako tam čekali a ten doktor pá, a vy, já jsem pá, já jedu jenom doprovodit. On pá, no, když už jste tady, sundejte si košilku, pojďte sem, on pá, tak ten je, tohle je nemocný člověk, řekl na mě, já neměl žádný potíže. Samozřejmě už v té době jsem kašlal, že jsou akpa, ty bys mohl mít i noční povolání, lidat mlejn místo Bernardina. Pač to není kašel, to je štěkot. On řekl. Potíže ráno jsem si zapálil cigaretu a byl jsem, já nevěděl, že to je z té cigarety unavený. A mě jednou řekl kolega Oldřich Velen, Láďo, já jsem byl kuřák a od té doby, co nekouřím, tak každý ráno, když se probudím, tak si říkám, jako bych vítal nový den, já nekouřím. Já jsem to nechápal, proč nebo co. Mně v tom pomohlo to zhoršující se astma. Já když se dneska ráno probudím, tak si říkám, já nekouřím. Protože to je hrozně rozdílný, nebo ten rozdíl je tak veliký, tak markantní, jak člověk vstane a všecko mu normálně funguje. Nedáví se, nebudí barák. Není schvácený a tak dále všecko. Ovšem, abych nevypadal tak kladně, nebýt nemocný, tak bych kouřil pořád. To bych asi tu sílu nenašel v sobě. Tady kolega Vala, ten nikdy nekouřil, takže on to nemůže posoudit, jak je těžký přestat kouřit. Kostelka taky nekouřil, jednou ze Zímou, Pepík Zíma v oblacích kouře, složili písničku, když už tady byla ta recitace kolegy Vimra a ta byla nějak... Cigareta pátá anebo desátá, už nevidím skrz ten dým, kolem mě chvátá, mlhou zavátá, mademoiselle de nikotin, z ohně má vlasy, z ohárku řasy, z dýmu klín. A tam prostě, že všude na hulíno, kamkoliv se přišlo, tak se to dalo krájet ten vzduch. Ale je fakt, že člověk, každý chce poznat, nebo dokonce má právo poznat, co je takový, co je makový. Víme, že takový ty informace, které dáváme i vlastním dětem, jdou někdy mimo ty děti. Je to skutečně nepříjemný pohled nebo nepříjemný pocit, když vám dceruška 15 letá dá pusinku a to je, kdybyste kousli do čerstvě uzenýho. Ale co s tím teď dělat? Tatínku, ty jsi nekouřil? Kouřil. V kolika letech? Poprvé si zapálil. V 7. Ale to jsem nebyl rozumnej. Jsme říkali, my jsme vždycky někde někomu vzali cigaretu a hned do zahradnictví s bratranci tam byli a my jsme si hráli, u nás to byla představa, jako že jsme páni. A já dokonce byl jednou Baťa. Prodával jsem a on pán. Tak za kolik to prodáte, pane Baťa, já pán? Řekněte, kolik byste dal. No. Ale jak tomu zabránit, nebo to nevím. Nevím, je tady se pere to, že ty cigarety se pořád vyrábějí a že skutečně je to droga a že to je, víte, ono taky, když budete stát, třeba když byly zákopy, totální nasazení nebo tohleto, kdokoliv stál a kouřil, tak jak tam chodili ty SA-mani, no tak kouřil. Jak stál nekuřák, tak co stojíš, na co koukáš? Pak jim jako vůli jenom takový. Opřenej o tu lopatu, že jo, to je kus činnosti, ubírá to.
Člověku se je spokojený, sedí doma a kouří a má pocit, že něco dělá. Vladimíre, vy když jste přestal kouřit, vy jste nikdy neměl takové ty mesiášské tendence, teď odnaučím celé okolí. Ne, to já nemám ani rád. Já jsem přestal taky pít. Ale točil jsem po 10 letech abstinence, když jsem taky nekouřil. Jsem točil na Moravě film Bouřlivý víno, hrál jsem předsedu vinařského družstva. Měl jsem tam 2 umělecký poradce, odborní poradce vlastně. A mým pracovištěm byl vinej sklep, takže jsem se tam spustil trochu. Řekl jsem si, jestli pak jsem to nezapomněl ještě, jak chutná vínko, ale nezapomněl jsem to. Trvalo mi to nějakou dobu, než jsem to zase nechal a to kouření automaticky. Ona jedna neřez hned prostě sebou bere za ruku druhou. Ale já jsem nikdy, když jsem nepil nebo když jsem přestal kouřit, jsem to okolí prostě neterorizoval. Jsou lidi, který znám i na Barandově, řidiči, který byli silní kuřáci, jednoho dne z jakýhokoliv důvodu. Málo kdo začne ze zásady něco nedělat. Někdy něco zahapruje. A nebo na to nemá, já nevím. No tak najednou, tady se u mě nekouří, jděte si s tím ven. A teď nás všichni honili a tak dále a už si nás dělali k obrazu svým. To neuznávám. Ale každému bych přál kuřákovi, aby zažil to, že v bytě se najednou nekouří. To si člověk hned tak neuvědomí. Najednou zácovy vydrží díl čistý. Ve voze je úplně jiný vzduch. To přední sklo není začmouzený nějaký tohle. To si neuvědomí. Pokud k němu nepřijde první návštěva, kuřáků jim dá popelníky, všecko. Můžeme vás kouřit, no samozřejmě. A teď odejdou a týden se zbavujete těch následků, těch několika cigaret. Takže tam si člověk najednou uvědomí, že tam nějaký svinstvo v tom musí být teda. Takže a po těch všech informacích, jedině analfabet ještě nečet žádný článek o tom, co to způsobuje. To je evidentní dneska. To je prostě neoddiskutovatelný, že to tyhle ty látky do toho těla dává, který podporují vznik nebo dávají možnost těm plicím, aby tam založili něco takového pro nás nepříjemného. Takže kdo dneska kouří? Už v době těchto informací my je neměli, jsme byli děti. Naši tatínkovi kouřili. Já jsem vydával 100 zorek v tom balení, v těch krabičkách, že jo. A to všecko dovedli ti naši tátové a dědečkové vykouřit. Tak dneska, když začíná dítě kouřit, v 15 letech jsou, jako my jsme byli v 18, vyspělí i rozumově, já se aspoň domnívám. To jistě. Tak jsou to hrdinové, protože vědomně na sobě páchají harakiri.